Dobrý den, milí diváci Cest k sobě. Máme tady červen a před sebou období raka letošního roku. A rak je voda. A voda jsou emoce. Takže my se dnes společně podíváme na to, jak můžeme se sebou, se svými emocemi, se svými pocity a vztahy, protože tam se nás emoce dotýkají samozřejmě nejvíce, pracovat v letošním račím období. Období raka letošního roku začíná letním slunovratem. Já navrhuji říkat červnovým slunovratem místo letním slunovratem. Kdybychom ty názvy letní a zemní slunovrat nahradili termíny červnový a prosincový, možná bychom se v tom do budoucna lépe vyznali. Takže letošní červnový slunovrat odstartuje račí období, ve kterém pak budeme ponořeni až do 22. července. Ta račí síla je opravdu nejvýraznější až v červenci, ale tak jako u všech ostatních obdobích letos, je možné pozorovat, že i to račí přichází jinak, v jiné síle, letos tedy výrazně dřív. Za to ale ten konec, teď trošku předběhnu a skočím na konec račího období, protože tam k tomu mi přichází celá řada poměrně silných informací. Po rakovi totiž přichází lev a přelom mezi rakem a lvem je velmi, nebo bývá velmi náhlý, prudký. Tyto dvě energie se nějak zvlášť nemíchají a nerozmělňují a jsou velmi odlišné. Lev nás vybavuje obvykle silou, odvahou, ale také může tlačit na naše spouštěče ohledně utrpení. A račí období je o emocích. Letos tam vnímám, že ten konec toho račího období, kde se nám v řádu spíše hodin než dní namíchají ty račí a lví energie, hrozí, že bychom se mohli ocitnout v takovém rozňahňaném sebelítostném bahníčku emocionálním. A zase to je dobré vědět a kolem toho 22. července si na tohle dát pozor. Tak jak nás to po celou tu dobu toho račího období letos povede k tomu, abychom se věnovali svým emocím a vztahům, zejména v souvislosti s toxicitou, na to se dnes společně podíváme, tak řekněme, že ty aspekty, jevy, souvislosti, které si během toho račího období úplně nedovolíme přiznat a pustit, co to znamená pustit, na to se dnes taky možná podíváme, tak by nás právě na konci toho račího období v té směsi račí a lví energie mohly potom zasáhnout hlubokou sebelítostí. Taková ta rozňahňanost emocionální je to, co rak přináší jako, řekněme, ten negativní aspekt. Emoce jsou základem v našem prožívání. Pro zdravého, řekněme, psychicky zdravého jedince, bez nějaké, řekněme, silné poruchy osobnosti, protože ti prožívají jinak, je prožívání skrze emoce vlastně základní životní událostí. Někdy si až stěžujeme na to, jak nás emoce zavalují a jakým způsobem nám, když se jimi necháme zavalit, potom strčují život. A tady zase je dobré si připomínat, že máme velkou moc a naše moc spočívá v možnosti výběru. A my máme i u těch emocí možnost si vybrat, jakým způsobem na ně reagujeme, jak je přijímáme. Emoce, citlivost a velmi silná intuice. Výrazné zesílení intuice. To jsou témata a energie, které k kratšímu období patří, protože období raka je spojené také s energií měsíce. A to je zase o vodě, je to o intuici, je to o intuitivním vnímání. Lidé, kteří pracují se svými emocemi, se svými pocity, se svými strachy,
pracují takzvaně na sobě, tak pracují se svojí intuicí. Znají její sílu, její, řekněme, vlastní rozsah, její působení na vlastní prožívání. Je ale dobré si připomenout, že to zesílení intuice se v období radším týká všech lidí, tedy i těch, kteří se sebou takzvaně nepracují. Tímhle způsobem, tak jak to tady máme na mysli. A tudíž se dá očekávat zvýšený nárůst určitého neklidu, který může být vyvolán tím, že celá řada lidí něco pocítí, intuitivně přijme určité signály a informace, zejména ze svého vlastního podvědomí nebo nevědomí. A to samozřejmě může způsobit u člověka, který s tím běžně nezachází, nárůst určitého pocitu diskomfortu, tedy nepohodlí, možná i nespokojenosti. Zároveň ale tam může samozřejmě vzniknout zvýšená potřeba s tím něco dělat. Pokud je během roku nějaké období velmi vhodné pro to využít své probuzení, protože probuzení jsou všichni lidé na Zemi od února 2020, jenom většina probuzených lidí s tím nic nedělá, to znamená nežije vědomě, ono být probuzený a vědomě žít je velký rozdíl, tak pokud tedy některé období během roku je velmi dobře nakloněno tomu, začít si věci uvědomovat, začít plně vnímat sám sebe, tak právě období raka je proto asi nejsilněji, nejpříhodněji, řekněme, nastavené. Celé to radší období je tedy období velmi silně emocionální. To neznamená, že musí být tedy rozňahňané, jak jsem říkala, protože tu radší velmi silně vodní energii vyrovnává na ose kozoroh. V té době, kdy naše Země pluje vesmírem, tedy tou oblastí energií, která je nazývána energií radší, se nacházíme na ose s energií kozoroží a kozoroh je velmi pevný, velmi zemský. Přináší tam určitý yangový rozměr. Protože popravdě ta taková syrová, čistá radší energie je výrazně jinová. A jako u všeho, když je něčeho moc, tak je toho příliš. A i příliš jinu může skončit právě potom takovou rozplyzlostí. Takže ten kozoroh nám sem v té odražené energii po té ose mírně posiluje tu yangovou část energii. My nejsme přítomni v energii kozoroha fyzicky, tedy naše Země je v jiné části vesmíru, v době račím, ale na té ose se nám sem ta energie dostává zjednodušeně řečeno jako odražená. Nejsilněji to pocítíme určitě během úplňku. Úplněk bude v pondělí 3. července a právě to bude úplněk kozoroží. A v ty dny kolem úplňku může sem ten kozoroh tak jakoby zasvítit silněji než ostatní dny. Tam můžeme pocitovat až jakousi úlevu od toho až zatěžujícího jinu, který na nás klade opravdu velké nároky v oblasti využívání naší intuice a zároveň nezaměňování některých pojmů, prvků, energií v sobě. Přičemž ta základní, a to už jsem tu říkala určitě víckrát, je rozdíl mezi plynutím a apatií, což jsou naprosto odlišné stavy bytí. A právě zase to radší období, tak jak je velmi silně emocionálně nastavené, může k tomuhle strhávat, začít si plést plynutí z apatií. Ten nadbytek jinu k tomu může tak jako svádět. Dalším tím tématem, které se zmínila, je citlivost. A tam právě vidím ten velký dopad
račích energií, které zvyšují naši citlivost právě u lidí, kteří se, řekněme, těmi energetickými záležitostmi v tomto směru příliš nezabývají ve svém životě, ve svém prožívání. A právě oni mohou tu zvýšenou citlivost pocítit jako nepříjemně. Což se potom samozřejmě může odrazit na jejich reakcích, na jejich slovech a činech. A my, jako všichni lidé, tak jak jsme ve vzájemných interakcích, nám potom nezbývá, než na to samozřejmě reagovat v rámci našich vztahů. Takže i z toho důvodu opravdu vztahy jsou tématem číslo jedna. My víme, že vztahy jsou opravdu velmi silným tématem v období vah, ale v tom radším období je to v té úrovni emocionální. Takže opravdu takové uvědomění si toho, jak důležité je v mém životě prožívání skrze vztahy. Jak velkou prioritou jsou pro mě určití lidé v životě. Ne pro ty lidi samotné, ale pro mě ve smyslu, co mě ta interakce s těmi danými lidmi přináší. Případně taky, co mi bere. To, že mi něco bere, nemusí být špatně, pokud je to vyrovnané. Jaké emoce, jaké pocity, jaké dlouhodobé prožívání ve mně vyvolává interakce s konkrétními lidmi. A to, co tam vnímám jako velmi silnou možnost v letošním roku, více než kdy jindy, a je to trošku překvapující, protože to je téma, které my máme spojené s jiným obdobím, je velmi radikální zúčtování s vlastní minulostí. To by se nám opravdu mohlo dařit daleko, možná, chci se mi říct, větším rozsahu, možná ještě lépe hlubším rozsahu. To znamená, že i témata, která u sebe považujeme za vyřešená a zvládnutá, se nám tady mohou znova vracet, a to proto, abychom si do nich sáhli hlouběji. Když se nám určitá témata, situace, které jsme v tomto životě prožili, vracejí ve vzpomínkách, v novu oživených emocích a pocitech, je to proto, že jsme tam někde nebyli k sobě úplně pravdiví. Že zase tady budu otravovat s pravdivostí. Ona ale skutečně ta radikální pravdivost k sobě je skutečným základem toho, aby jsme se mohli pohnout dál. Jsem říkala, že tématem je toxicita vztahů. A my ji tady můžeme vnímat ve dvou takových směrech. Samozřejmě všichni chápeme a známe, co jsou to toxické vztahy v souvislosti s lidmi okolo nás. Když máte za sebou vztah s člověkem, třeba právě s nějakou poruchou osobnosti, tedy silně člověkem, který vytváří silně toxické prostředí ve svém životě a zatahuje do toho lidi okolo, tak víte, o čem je řeč. A to je celkem známé téma a věnuje se tomu hodně času a prostoru. Já tady mám ale teď na mysli spíš tu toxicitu vlastní, kdy člověk vlastně sám sobě vytváří toxické prostředí ve svém životě a možná si to ani úplně neuvědomuje. Tu toxicitu vytváří jakákoliv lež, přetvářka nebo maska, kterou člověk sám sobě nasazuje nebo vytváří ve vztahu sám k sobě a ve vztahu k druhým. Mně tady přichází takové poselství. Jo. Nevytváříme sami sobě toxické prostředí tím, že se uzavíráme do izolace z vlastních strachů. Ta absolutní ochrana před zraněním, a to je ten důvod, proč potom vzniká ta vnitřní toxicita, absolutní ochrana před jakýmkoliv zraněním ze strany druhých lidí vede k absolutní izolaci a hluboké osamělosti. A ta osamělost je pro nás toxická. My jako lidé jsme bytosti stvořené k tomu, abychom žili v interakcích s druhými lidmi. Každý z nás má určitě v životě období, kdy potřebuje takzvaně být sám
Ale on je velký rozdíl mezi samotou a osamělostí. Samota může být pro nás často zdravá, posilující a někdy doslova nutná a nezbytná pro to, abychom nalezli skutečně zásadní odpovědi na své otázky. Ty zásadní odpovědi totiž nenajdeme nikde venku, ale v sobě. A k tomu potřebujeme být někdy sami. Je to velmi individuálně, někomu stačí měsíc a někdo na to potřebuje 3 roky. Ale ve chvíli, kdy se z té samoty stane osamělost, což si nemusíme vždycky plně uvědomit a všimnout, se ocitneme v kleci. Vytváříme si pak domněle bezpečné prostředí, které je vlastně vystlané našimi strachy a pochybnostmi a nedůvěrou vůči ostatním lidem. Tyto pomalé energie zdánlivě vypadají jako neškodné a proto jsou pro nás toxické, protože nerozpoznáváme jejich nebezpečnost vůči sobě samým. Člověk se tak vlastně sám sobě stává soudcem a žalářníkem a namlouvá si, že je v bezpečí před zraněními. Ve skutečnosti hluboce zraňuje sám sebe izolovaností a osamělostí. Teprve pravdivé přiznání, že nejsem sama a jsem osamělá, může tyto energie uvolnit. To, že si člověk tento stav přizná, že ho ve svém životě rozpozná, neznamená, že se mu uleví. A neznamená to ani to, že se v tu chvíli začne ten život měnit. Ale je to první krok k tomu, aby ta změna mohla nastat. V rámci mezilidských vztahů dochází ke zraněním. To je fakt a je to nevyhnutelné. A to je rozměr, který prostě ke vztahům patří a je třeba to přijmout. Jak už jsem ale říkala, naše moc spočívá v tom, že máme možnost výběru. To znamená, my máme tu možnost, když ke zranění dojde, si vybrat, jakým způsobem na něj reagujeme. Jakým způsobem dovolíme, aby to zranění zasáhlo náš život a do jakých, řekněme, sfér až se dostane v nás a v našich dalších vztazích. Zranění nevytvářejí jenom naši nejbližší, ať už jsou to rodiče nebo partneři, ale zranění vznikají i ve vztazích přátelských a kolegiálních. A skutečně je to přirozená součást našeho života. A je dobré si uvědomit, že i my sami zraňujeme druhé. Někdy si to i uvědomujeme a víme to, a někdy to ani nevíme. Tady celý ten proces mezilidských vztahů se odvíjí od míry zodpovědnosti, kterou člověk má za sebe a nebo za druhé. V podstatě jenom za sebe. To, že má člověk ale zodpovědnost pouze za sebe, neznamená, že jsou mu ti druzí lhostejní. Protože v té zodpovědnosti, kterou mám za sebe, jsou zahrnuté ty interakce k druhým lidem a jejich reakce na má slova a moje činy. Nicméně to, jakým způsobem se rozhoduji konat, mluvit v souvislosti se zodpovědností za sebe, zahrnuje právě i reakce těch druhých. Když to zkusím trošku přiblížit, to zkusím říct ještě jinými slovy. Já plně zodpovídám za každé slovo, které říkám. Ale to, jakým způsobem vy ho slyšíte, jaké ve vás vyvolává emoce, následně pocity a jaká na základě mých slov uděláte rozhodnutí a budete žít svůj život, je vaše zodpovědnost, ne moje. Ale obráceně to platí také. To znamená, když vám někdo něco říká, je to jeho zodpovědnost, to, co říká. Ale moje zodpovědnost je, co cítím, jak se budu rozhodovat a prožívat svůj život. Člověk, který jedná s plným vědomím zodpovědnosti za sebe, svá slova a své činy,
si uvědomuje, tam je to vědomí, že člověk, který stojí proti němu, bude nějak reagovat. Když někomu něco říkám, zejména pokud je to člověk, s kterým mám nějaký vztah, ať už intimní nebo přátelský, kolegiální, tak toho člověka nějakým způsobem znám do určité míry. Že já něco říkám, plně zodpovídám za to slovo, nezodpovídám za to, co se děje v tom člověku, ale uvědomuju si, že se v tom člověku bude něco dít. Uvědomuju si, že ten člověk bude nějakým způsobem něco cítit, něco prožívat a nějak reagovat na moje slova a moje činy. A já se rozhoduju to slovo tedy buď říct nebo neříct, tak, abych, řekněme, se rozhodovala ve svém zájmu. Protože když dokážu předpokládat, jaká bude reakce toho člověka proti mně, rozhoduju se, jestli já chci prožívat tu reakci toho člověka. Chci teď zrovna v tuhle chvíli prožívat vztek, rozčílení, smutek, zhroucení člověka proti mně. Když předpokládám, že moje slova a činy toto u něj vyvolají. Možná ano, možná ne. Tady není správná a špatná odpověď. Jenom je třeba vědět, že jsou možnosti a že jestliže s tím člověkem jsem v nějakém vztahu, tak to, jakým způsobem bude ten člověk reagovat, se ve výsledku dotkne i mě. Nakolik se mě to dotkne, zase záleží na mě. Tam je zase moje zodpovědnost, nakolik já se nechám tím zasáhnout. A jestliže vím, že jsem člověk, který to nedokáže úplně nechat být, a když takzvaně kvůli mně bude někdo smutný nebo rozčílený, bude mě to trápit, no tak nebudu říkat taková slova, dělat takové činy, které zrovna v tu danou chvíli by k tomu vedly, když já teď zrovna nejsem připravená na to, se s těmi energiemi vypořádávat. To, že se v nějakou chvíli rozhodnu něco říct nebo neříct, udělat nebo neudělat, dělám kvůli sobě. A s tím plným vědomím tak vlastně potažmo, dá se říct, chráním i toho druhého. Ale nedělám to kvůli němu, dělám to kvůli sobě. A to je v podstatě ta citlivost, kterou uplatňuji vůči sobě a díky tomu i potom jsem citlivá vůči druhým lidem. Citlivá v tom smyslu určitého, řekněme, určité ohleduplnosti nebo tolerance. Ta citlivost je velmi individuální. Každý má opravdu tuhle hranici nebo laťku někde jinde. A zase je velmi dobré ji u sebe znát. A samozřejmě, čím bližšího člověka ve vztahu mám, tím užitečnější je také znát jeho laťku. A uvědomovat si, že každé slovo, každý čin má nějakou odezvu, nějakou reakci. Není to o tom popírat sebe sama a vlastně ustupovat tomu druhému z toho důvodu, abychom ho chránili před nějakými prožitky. Ne, já se nedělám to kvůli tomu člověku, ale kvůli sobě. Já jsem si tady poznamenala, protože mi tam docela, řekněme, ty informace k tomu radšímu období už pár dní tečou, tak jsem si tady poznamenala takové chytáky, které právě nás mohou v tomhle období více překvapovat, a můžeme spatřovat podrobněji, možná přesněji nebo snadněji rozdíly mezi určitými dvojicemi slov nebo jevů. Já už jsem zmínila rozdíl mezi plynutím a apatií, kdy to jsou opravdu velmi odlišné stavy bytí a někdy můžeme vnímat, že někteří lidé právě sklouzávají k té představě, že takovéto jinové plynutí znamená opravdu starat se sám o sebe v tom smyslu té až bezohlednosti, bezcitnosti. Zároveň, ale ani ne k druhým, ale spíš k sobě. Protože ten stav apatie je vlastně vyvolaný takovým přesvědčením, že se věci stanou sami, že všechno je dané, já s tím stejně nemůžu nic dělat,
tak nic dělat nebudu. Takové to spoléhání se na to, že se stane zázrak v podobě vyřešení mého života nebo mé situace, ke kterému já nemusím přispět žádnými vlastními kroky. To většinou končívá hlubokým zklamáním, pocitem zrady a hledáním viny a chyby u sebe nebo u druhých. Ale skutečně je asi možné v tomto stavu v podstatě setrvávat po většinu života. Určitě kolem sebe znáte celou řadu lidí, kteří v té apatii spočívají, někdy dokonce někteří mají pocit, že plynou ve skutečnosti, jsou ve stavu apatie, vlastně takového vzdávání se moci nad sebou. Stav plynutí je stav velmi aktivní, kdy člověk je velmi dobře obeznámen se svojí vlastní podstatou, svojí vlastní přirozeností, to znamená velmi dobře a pravdivě zná sám sebe, ví, jaké má skutečné a reálné možnosti a ví tudíž, s čím je nezbytné se v životě smířit a co je možné měnit. A to, co je možné měnit, na tom aktivně pracuje. To, co měnit nelze, buď trvale, anebo v tu danou dobu, to nechává plynout. To pouští. K čemuž je právě nutné to smíření. Další taková dvojice pojmů, které se tady nabízejí v souvislosti s emocionálními stavy, je laskavost a naivita. To je taky taková zajímavá dvojice, které, když dojde k záměně, může to být dost nepříjemné. Laskavost neznamená nechat si všechno líbit. Laskavost je úzce spojena právě s onou zmiňovanou citlivostí. Laskavost velmi úzce souvisí se zodpovědností, kterou si plně uvědomuju v souvislosti se zodpovědností za sebe, své kroky a činy a interakce s druhými lidmi. Laskavost je citlivost. Laskavost je také tolerance s určitými hranicemi. Naivita je prostě naivita. A má potom už blízko k sebeobětování se. Další taková dvojice pojmů je smíření a netečnost. Ono to souvisí vlastně a navazuje na tu dvojici plynutí a apatie. Smíření a netečnost. Smíření vyžaduje velmi aktivní podíl práce se svojí myslí. Smíření se nedostavuje samo. Že by tak jako přišlo. Takhle, asi se může stát, ale bude to velmi vzácné, že dojde k jakémusi osvícení v životě člověka, kdy dojde k tomu hlubokému prožitku smíření v jeden silný moment. Asi se to může stát a stává se to. Ale popravdě je třeba si přiznat, že pro většinu z nás, pokud se chceme dostat do stavu smíření, to znamená usilovnou práci s vlastními myšlenkami a vlastní myslí, protože to smíření je výsledkem vlastně cílené afirmační práce a cíleného pravdivého sebepoznání, kdy člověk opravdu si rozstřídí ty věci, které o sobě a o svém životě poznává, na ty hromádky, z nichž jedna je, s tímto je třeba se smířit. Když ve svém životě poznám to, co buď není vůbec možné změnit, anebo to momentálně není možné změnit, a dojdu tedy k tomu přesvědčení, že s tím je potřeba se smířit, to, že to zjistím a přiznám si to, neznamená, že se v tu chvíli s tím smířím. Ona jedna věc je přiznat si to, říct si ano, s tímto se chci smířit a vím, že je potřeba se s tím smířit. A druhá věc je to prožít to smíření. A opravdu ten prožitek toho smíření je cesta. Pro každého bude jinak dlouhá, ale je to cesta. Smíření ovšem není netečnost. To znamená, že pokud se s věcmi, se stavy, s jevy ve svém životě smířím, neznamená to, že je zapomenu,
a že mi budou jedno, takzvaně. To je ta netečnost. Ta netečnost znamená, že se mě to netýká. To znamená, netečnost, tento stav nastává ve chvíli, kdy opravdu ty věci, ty situace jsou mi jedno. Vůbec se mě netýkají. To znamená, nemám k ním žádné emoce, žádné pohnutky, žádné dlouhodobé pocity a v podstatě se mohou dostat až do nějakého stavu, tedy zapomnění. Takže o nich vůbec nevím. Prostě se mě netýkají, proto netečnost. A takhle smíření nevypadá. Jevy, se kterými se smířím, tak události v mém životě, v minulosti, jak jsem říkala, opravdu takovéto velmi radikální vypořádání se s minulostí je tématem letošního roku, tak neznamená, že zapomenu. Neznamená, že mě to přestane do určité míry bolet, možná dokonce štvát, nebo mi to přestane vadit. V tom je právě ten rozměr té pravdivosti, kdy já si přiznávám, že mi to vadí, že se mi to nelíbí, že mě to možná i bolí, ale smiřuju se s tím, že to v mém životě bylo nebo je. A tohle, když si opakujete dostatečně dlouho, někdy i léta, tak to otupuje ty hrany té bolesti, ale pořád o tom vím, že to tam je. Jenom mě ta bolest nestrhává, řekněme, k utrpení nebo k lítosti. Nemám, pokud se rozhodnu se s určitými aspekty ve svém životě smířit, nemám potom potřebu se vinit. Vinit sebe nebo druhé, nemám potřebu tam dávat vinu a hledat chyby. Takže, a to je důležité, protože energie viny je vlastně to nejtěžší, co nás opravdu zasahuje nejtemnějším způsobem. Další taková dvojice jevů je ohleduplnost. Vím, že to všechno točí pod kolem těch vztahů. Ohleduplnost a obětování se. Tam myslím, že celkem ten rozdíl je zřejmý. Ono to ještě souvisí s další dvojicí, kterou bych mohla nazvat jako pomoc versus manipulace. Se téma, s kterým se tady setkáváme často. Opravdu pomoc by se měla konat pouze v tam, kde je vyžádána. Nevyžádaná pomoc se nekoná. A protože nevyžádaná pomoc je v podstatě manipulací. Samozřejmě, tady teď to je na velkou diskuzi, proto taky radši tato témata zase mám třeba ve skupinové práci, kde je možné k tomu vést okamžitou diskuzi nebo vnímat přímo ty reakce přítomných lidí, protože to má hranice. A každá situace, tak jak vlastně vždycky ta situace se vyvíjí a lidé, kteří jsou součástí té situace, mají jiné hranice, jiné souvislosti. Takže opravdu ta hranice mezi pomocí a manipulací může být velmi tenká a je to proměnlivé. To znamená, že i vůči jednomu konkrétnímu člověku je ta hranice pružná a proměnlivá ve vašem životě. Takže někdy to, co poskytujete, je ještě, řekněme, pomoc a někdy už je to manipulace. Jo, tady proto se velmi těžko dá zobecnit. Když tedy vezmeme to nad tím, co jsem říkala, rozdíl mezi ohleduplností a obětováním se. Tady to je někdy opravdu náročné, přestože nám, když to takhle řekneme, ta slova, tak se nám zdá, že to je úplně jasný. Ohleduplnost a obětování se, to je obrovský rozdíl, si řekneme. No a když se potom podíváme do konkrétních situací ve svém životě, tak zjistíme, že jsme mnohdy tyhle hranice docela často a snadno překračovali, a vlastně rozmělnili jsme, zejména vůči lidem, které milujeme, hranici mezi ohleduplností a obětováním se. A tohle je vlastně jeden z úhlů toxických vztahů, kdy vlastně ve vztahu s toxickým člověkem vlastně tu hranici mezi ohleduplností a obětováním se nelze udržet. Já tady nebudu úplně dneska rozebírat toxické vztahy a mohu vám tady ale něco doporučit. Pokud se vás tohle týká, nebo vás to zajímá, nějakým způsobem vás zasahuje,
jakým způsobem se vyvíjí vztah s lidmi, kteří jsou psychopaté, sociopaté, skrytí narcisové, tak vám mohu doporučit videa pana Jana Dvořáka. Tady na YouTube jsou k dispozici. Jmenují se ten seriál, myslím, Poznej svého psychopata. Je to velmi hezky udělaný a pokud vás to teď oslovuje, tak si to zkuste najít. Ale připravte se na to, že vás to může dost zasáhnout. Jo? Protože ty informace, které potom dostáváme o tom, jak vypadá vztah s toxickým člověkem, jakým způsobem se vyvíjí, jaké jsou jeho zákonitosti a jak z toho ven, je někdy velmi bolestný, protože si uvědomujeme zpětně, zejména když tohle řešíme zpětně, když jsme tím v životě prošli, jak moc jsme dovolili, aby nám bylo obližováno. A tam je právě půda na to připravit se na smíření. Smíření se s tím, že to tak prostě bylo, že jsme sobě dovolili, aby nám bylo tak moc ubližováno a že si teprve možná teď přiznáváme, že nám vlastně bylo ubližováno, že jsme byli obětí psychického teroru. Ono to není úplně jednoduché si to přiznat, zejména pokud jste to prožívali třeba i v dětství, pokud tohle se odehrávalo na vlastně půdě vašich rodičů, řekněme. Má to celou řadu souvislostí. Vnímám tohle téma jako velmi silné. Ne náhodou teď se objevuje z celé řady stran mnoho různých prací na toto téma, protože se nás to jako lidí týká velmi často. To je tedy ta toxicita vnější, já už jsem o tom dneska mluvila, ale my bychom se měli soustředit, a znova se dostávám k tomu, o čem jsem mluvila, na tu toxicitu vnitřní, kterou vytváříme sami sobě. Takže já to jenom shrnu. Vlastně to, co se týká té práce s těmi emocemi, jak jsem říkala, je tam taková ten vzkaz. No? Nevytvářejme sami sobě toxické prostředí tím, že se uzavíráme do izolace a osamělosti z důvodu strachu, nedůvěry a obav. Tím, že vytváříme jakési katastrofické scénáře sami sobě na základě minulých prožitků. Zranění ke vztahům patří. Prostě lidé se navzájem zraňují svými slovy a činy, a je to tak běžné a ke vztahům to patří. Pokud sami sebe chráníme před jakýmkoliv zraněním, vytváříme si vlastní žalář, jsme sami sobě soudcem a žalářníkem. A časem se ta vítaná samota překlopí v toxickou osamělost. Když přijmeme zranění ve vztazích jako nevyhnutelná, neznamená to, že vstupujeme do vztahu s tím, že automaticky očekáváme zranění za každým rohem. Jenom prostě vstupujeme do mezilidských vztahů zcela otevření. Otevření tomu, aby se stalo všechno, co se stát má a může. S tím vědomím, že máme dostatek síly a odvahy na to, postavit se a čelit všemu, co nás potká. Tohle, když si uvědomíme, co vlastně znamená být skutečně otevřený, tak se nám postupně může právě podařit objevit v sobě i ty skryté strachy. A s těmi nám potom může výrazně pomoct lev. Jde mi sem ještě jedno takové, řekněme, úsloví nebo sestava slov v posledních několik dnech velmi silně. Odhalené tajemství ztrácí své kouzlo. Znamená to, že se máme plně věnovat své přítomnosti a plně si uvědomovat svoji minulost. V období raka se nám může podařit si emocionálně sáhnout do své minulosti, radikálně přijmout všechno, co jsme prožili jako žádoucí a co nejvíce se vymaňovat z pocitu viny vůči sobě a druhým. Že to potřebujeme opravdu velmi. A nezabývat se budoucností.
Odhalené tajemství ztrácí své kouzlo. A tohle se týká především opět mezilidských vztahů. Když nám přichází něco nového do života, když nám přichází někdo nový do života, vnímejme ho jako něco skutečně nového, nesrovnávejme ho s tím, co bylo v minulosti, protože jinak v sobě budíme. Ty svoje strachy, pochybnosti, domněnky si vytváříme a uzavírá nás to. Když vám přichází do života nový člověk, je to nový člověk. Byť vám může někoho nebo něco připomínat, zkusme nesrovnávat. Když vám přichází do života nový člověk nebo nová situace, tak pokud chceme být plně otevření, tak právě to srovnávání s minulostí nás přizavírá. Protože si vybavíme ta stará zranění, bolesti, taky si uvědomíme, jak moc času a energie nás stálo třeba vybabrat se ze zranění minulých vztahů. A toto vědomí a tyto strachy začnou vytvářet negativní energii směrem do naší budoucnosti. A když potom příliš pátráme potom, jak by daná situace s tím novým člověkem mohla dopadnout, kam to povede, jak to skončí, jak to dopadne, tak odhalujeme právě roušku toho tajemství, které nám vlastně přichází jako to nové do života. Máme někdy takovou představu, že kdybychom věděli, jak to dopadne, tak bychom byli klidnější. Pak je pravdou často. A zase to můžeme hezky vidět, když se ohlédneme do minulosti. Když se podíváte na některé své opravdu velké životní kolapsy, tak kdybyste věděli, jak to dopadne, rozhodli byste se jinak? Šlo by to vůbec rozhodnout se jinak? Zvládli byste vůbec to, co jste zvládli, abyste to zvládli, když byste věděli, jak to dopadne? Takže zkusme to, co přichází do života jako nové, vnímat jako skutečně nové. Nezatěžovat to nové těmi předpoklady, které tam táhneme z minulosti. A zkusme se oprostit od té potřeby odhalovat kouzlo tajemství, které nám do života vklouzává jako nová příležitost nebo nová energie. Zkusme se vybavit dostatečnou silou na to, abychom se rádi nechávali překvapovat od života. Protože skutečně, a to je fakt, všechno, co nám do života přichází, přichází pro nás. A jestliže to přichází pro nás, tak my máme dostatek sil na to, abychom to zvládli. Takže tolik k letošnímu radčímu období. Já si vezmu ještě karty na závěr, protože vím, že na to čekáte. A podíváme se, čím nám to ještě tady tarot doplní. Vůbec jsem se nezmínila o novoluní radčím, které bude v pondělí 17.7. Je tam hodně sedmiček. Je tam hodně té sedmičkové energie letošního roku. A sedmička je efektivita, priority. Takže určitě si můžeme v tom radčím období, zejména kolem toho novoluní, tak hezky odstartovat určité, řekněme, vztahové priority, kdy, a tady se mi to promítá hodně v tom rozměru intimních vztahů, těch úplně nejbližších nám životních, kdy je opravdu velmi, velmi dobré, velmi zdravé a velmi užitečné pravdivě si přiznat své priority. Jaké priority prostě máte v oblasti toho nejintimnějšího partnerského vztahu a z těch priorit neslevovat. Ono je možné a někdy dokonce je nezbytné v rámci vztahu mezi lidských dělat kompromisy, ale neměly by být ty kompromisy právě na poli priorit. Pokud člověk ale svoje priority nemá stanovené, těžko potom může dělat zdravé kompromisy tam, kde ho to nezasáhne a
To pak může mít právě za následek to, že se mění vlastně ta ohleduplnost i vůči sobě samému na obětování se. Tak jo, tak co tady máme? Máme tady čtyřku pentaklů. Čtyřka pentaklů je taková zatuhlost. To je přesně ta věž, ve které člověk drží sám sebe pod absolutníma ochranama a po nějakou dobu to třeba potřebuje. Čtyřka pentaklů představuje určitou rigiditu, zatuhlost. Kdy se člověk v rámci vlastně své životní cesty ocitá v bezpečné věži, která po nějakou dobu ho chrání a pak se mu stane žalářem. Čili to je v podstatě shrnutí toho, co jsem tady říkala. Ta karta se jmenuje moc, protože ona zase říká, vy máte tu moc, tu věž opustit. Do té věže jste zavřeli sami sebe vy, svými strachy, svými domněnkami, předpoklady a svým strachem ze zranění. A jediný, kdo vás z té věže může pustit, jste vy sami tím, že si uvědomíte, že máte moc a vaše moc spočívá v možnosti výběru. Takže máte plné právo se rozhodnout v té věži zůstat, zůstat chráněni před jakýmkoliv zraněním, ale zůstat sami, osamělí. Osamělý může být člověk i uprostřed davu, i mezi lidmi. No. Mnoho lidí, kteří veřejně vystupují a pracují, jsou velmi osamělí. A nebo máte tu moc se rozhodnout z té věže vyjít, což ovšem znamená plně se otevřít. A plně se otevřít znamená dovolit si být zranitelný. Dovolit si být zranitelný. Ne zraněný, ale zranitelný. Pětka pentaklů. Jo? To je to rozňahňaný bahínko. To je to úskalí, ke kterému může vést radší energie, když to přeženeme s jinovou energií, když si spleteme plynutí s apatií, protože ta apatie potom vypadá přesně takhle. Nic nemám, nic neumím, nic nedokážu, nic není možné. Pětka pentaklů je čistá domněnka. Jo? Takže můžeme se tady vnímat určité varování před tou energií pětky pentaklů, která právě ale vychází z toho, že se člověk dobrovolně rozhoduje být vězněm té své věže, těch svých strachů, jo. Toho strachu ze zranění. A ještě jednu kartu si sebereme tady. Pomalu, pomalu, pomalu. Není nutné rychle, ale je nutné vyrazit. Jo. To jsou pentakly. Je to princ pentaklů, který představuje takovou, jako, dejme tam až nutnou nebo nezbytnou, nicméně ne nutně rychlou cestu vpřed. Dokonce vnímám tady určité jako zase varování před zbrklostí, protože ta silně jinová, radší vodní energie je nepřeceňovat své síly, mi tam nepřeceňovat své síly, jako když máte prostě před sebou obrovskou vodní plochu, tak není nutné si nasazovat tu masku toho falešného ega, že to celý přeplavu tam a zpátky a pak se utopit v těch emocích. Jo, tady to je obrazně. Opravdu je nepřepálit svoje vlastní očekávání i vůči sobě, jo, mi tam jde. Takže uvědomovat si, že emoce, což jsou krátkodobé pohnutky, jsou reakcí fyzického těla, vody v nás. A emoce jako takové v podstatě můžeme ovlivnit jenom velmi málo. To, jakým způsobem zareaguje naše tělo na dané situace a dané události, je z velké části dané. Každý z nás má emoční tělo jiné. To znamená, ty reakce, ty přirozené prvotní reakce, ty pohnutky, ty emoce, jsou velmi individuální. Zase máme ale tu moc toho výběru. To znamená, že když si uvědomujeme své emoce, jakékoliv emoce, které jsou v nás přítomné, jsou žádoucí. I když nám mohou být v danou chvíli nepříjemné, jsou žádoucí, protože kvůli emocím jsme tady, na zemi. Naše duše je tady na zemi ve fyzickém těle proto, aby měnila svůj obsah pomocí prožívání skrze emoce a ego.
To ego, zdravě přijaté ego, zdravé ego je toho velmi důležitou součástí. A jakákoliv emoce, kterou v sobě vnímáte, je v danou chvíli žádoucí, protože je ukazatelem. Ukazatelem toho, co se děje a co prožívám. A já už to potom právě z té úrovni vědomí, z úrovně svého ducha mohu uchopit. A jakým způsobem se ta daná emoce rozpracuje do dlouhodobého prožitku, už je na mě. Jak já to budu prožívat, jaký to bude mít dopad v mém hmotném světě, v mé hmotné realitě, je na mě. Na to já mám tu moc to ovlivnit. Takže nezlobme se na své emoce. Dovolme si plně prožívat všechny emoce, uvědomovat si. Prožívat je neznamená nechat se jimi ovládat, nechat sebou mávat těmi emocemi. Ale znamená to plně si je uvědomovat, přijímat je a dál volit a rozhodovat se, jak s nimi naložit, jak je rozpracovat. A kdy jindy, než v období raka, to může jít velmi dobře a velmi hluboko. Tak já myslím, že jsem dneska předala všechno, co předáno být mělo. Moc vám děkuju za společné napojení, protože jsme zde napojeni mimo čas a prostor. Přeju vám krásné prožití račího období, které, jak už jsem říkala, začíná letním slunovratem, obrovsky nabitou energií. Otevřeme se té energii, čerpejme tu energii a dovolme si být plně otevření, dovolme si být zranitelní a tvořme nové zdravé vztahy. Krásné období raka vám přeju. Thank you.